Čus lidi, je tu dneska Fex a vítejte u mého dnešního dalšího vlogu. V dnešním vlogu pojedeme do Vikýřovic a pojedeme na myslivecké slavnosti a budou tam šermíři, sokolnici, jídlo, mňamka, prostě akce vesnická pořádná a jedeme. Ty jo, on to ohledal. Takže pokud se vám tenhle vlog líbil, tak budu moc rád, když mě podpoříte lajkem a odběrem pro více videí. Moc mě to potěší a podpoří. A já doufám, že vás tyhle vlogy baví, protože evidentně vás nebaví, protože nikdy to není tak slavný jako nějaká YouTube válka, že... Ale nevadí, mě to baví a budu to dělat dál. Takže mějte se nejlíp lidi, hoďte nějaký koment taky a... Čus, dneska Fex.